Aíčko, aqui do outro lado. Nice. Oh. Šátek. No na té kapuce, když se podíváš ze zádu, tak ona to je taková ta, co měla Bo-Katan v Clone Wars, už jakože to. Jo. O, neomezený. Vypadá nevím, tak jako šála. Ano, máme neomezený. Je se ti páčí, vy? Tamhle jsou. Ten mi to Nuroda naštval a řekl jsem, že zase posílal to vyrobit, že ne? Ježišmarja, Granti. Že mám poslal to video i k Revengeru, co poslal u vyvětelníka do spoilerů a tomu konec seriálu a taky dle. Já jsem se ptal takový, o čem se tam mluví, jestli jako v negativním i v pozitivním, možná v oboji. Já jsem řekl ok, takže se tam zase řeší můj neschopný poskok. Tuhle planetu mám i farmě. To není ale na healu, ne? Ne, to je... Tyogo. Teď nevím, jestli to je nebo není mapa z healu 4, asi ne. Ne, není tam, kde jsou dvě planety. Páni s tou dropshipou. Boss, mrtvý. Já mám granátomet. No ne. Tam nebyl sebe vrah, dobrý, zabili jsme ho, je, že mi to tam bouklo v rukách. To je hezký nápad, jak. To se prohlížíš, tak mě nadáváš, v Battlefrontu neprohlížej si mapu a bojuj a tady... Tady nic se neděje, tam jdou tři granti. No víc, tady no, máš klid, tady můžeš odpočívat, ano. To je legendary, tady na tebe naběhne 80. Ale ty to zase jenom to ne s grantíkama, zase ta Grand Apocalypse, to je jenom grantíci. Ne, nemůžete granát. Dobrý, už se dobrá. Doufám, že YouTube nevadí, slovo se dobrá. Lehou se. Tak budu říkat sebe poškoz detail. To nepochopí jejich ajíčko. Sebe poškoz detail, nebo co jsem to řekl za hovadinu. Hm, sám řekneš, že to je hovadina. Tebe... zabijá. O to, to jsem pomohl. Vy úplně nevím. Jeden žlutý dolar, druhý žlutý dolar. Moje. Nedám, nepředám, nechám. Znám nějaký kuličky. Kde ne? To jsme zabrali, jo? Jo. Jít jeden musí pořád pípat. To víš no, ještě dávají bomby. No to co já si jdu podívat tady jaký na výhled, když ty můžeš, tak já můžu taky. Krásná příroda, no ještě taková. My tady umíráme. Takový Madrigal z Lidlu, řekl bych. My tady umíráme. Já jsem tady s tebou. Ježišmarja, sebe... Co? Mě přijel náš teammate. Jeho... To mým, ovo to gen. A chtěl jsem říct, že tam byl zase sebe poškozoditel. Poško... Kašina poš... To. A poštol, tyve. Hej, kde je můj meč? Tady, můj energy sword, můj měnář. Ty chcete tady? Jo, já vám říkám, hoďte tohle auto někam, ty vůbec, nebo vám přísahám, že to auto vezmu a takhle ho hodím, jestli tým je to do vojdu. Je, ty toho, ty to ajíčko chci, ale to bych se koupil další battle pass. Vypadá jak aku... Scouty, ten nás hodil do vojdu. Výborně, takže to udělal za mě. Ale nečekal jsem, že to udělal s tebou, jako idiot. No já jsem tam kropil, on to, po ty lodi, on s tím hodil.
Pěkný blbet, no, ale respawnul. Ale ty to ajíčko jasný, ale je v jiném battle passu. Ty pokud tento griffa, tak ho můžeš reportnout, že ti kazí hru, jako to se mi to bylo. Tady je, myslím, jak se jmenoval? Ten červený, jak hoří. No, teďka no, ale, to ten levnul to. Lívnu to, jsme tři. No, tak budu mu dát banu sami, anebo... Já ho i tak můžu reportnout, asi. Report player. Harassment, vulgar, team, killing or self-destruction. No, má to jo, tam. Děkuji. Naštěstí to tam je, ty ta možnost. Good, jdu zpátky. Mám, našel jsem Needler. Ale nevím, grapple kit. Co to je? Štíto a bariéra. Tak... Já jsem tak stejně doufal, že bychom viděli Hemlocka třeba v Pandorovi, nebo už jako zmíněný on nějaký hologram, nebo nějaký rozhovor jako s ním. To je možný, že bude. Akorát, že teď to je na začátku Imperia, takže už je po smrti, že? Ale jeho daber mi docela podobné, hej, jistě bude zase sebe zabíjat. Těch je. Vratíci. Sebe nežitě, ne, ne. Říkám, kašli na to. No, pitomý YouTube prostě věci. No, teď jich je tady hodně. Potřebuji pomoc. Já, tak jsi spáchal nežití. Ne, mě zabil. Ne, teďka taky dáš, že spáchal nežití. A jsme je poslední borec. Má policii a proč ji nepoužíváš? Jestli umře, tak ho osobně zabiju. Tak ono to s tou palicí je spíš jako navíc nepřátel než na jednoho. My máme to... out of life. Ne, to je prostě, že máš respawn jako víš. Ne, aha, je dobrý, já neměl odpočet. Ne, nahoře máš. Ne, mě se bugl odpočet. Aha, no ale zachovu ti to respawne. Sidekick. Pistolfer. To je magnumka, ale nahatá myslím. Ano. A ještě mě přijde, že více upraveno. Jo, tady dává strašný damage. Hlavně když s ním jíříš. Ale doporučuji ti Sarko nemíří. Jo, ježišmarja. Protože to dává potom větší damage zvánu způsobem. Dřív si ho mířit nemohl. Ve starých healů hra. Ani běhat, no, opravdu. Travička tady vyrostla, mech. Co jsem to nešla? Chtěl jsem tě za zadek. Yeah, krabička. Já pocit něco ukážu, pojď za mnou. Tady. Tady jsi nalevo. Ty. Tady jsi ty. Na tebou. Tady. Vidíš tu krabici, hele jo? Dvous. Kam tomu hodit na tebe? No to si zkusíš. Tamhle. A ty vezmu to týmer, ten neschopný ho. Na loď! Skvělý, já tě zvednu. Nezvednu. Ten jejich dubbing je boží. To jsem slyšel v Halo 5. Ta furt kdákali. Big one's gonna get you. A já mezi ním zatím prockem. You sure about that? Kdo mi ukradl tu pušku? Moje pušku. Má kladivko. Má kladivko, tak je spokojený. Tohle šunt. Ale pistolka. Tohle, beru. Jo, to je moje, to si nech. Mine. Mine now. Nelagy. Jinak je, no, já jsem na druhém místě, jak jsem to povedl. Ty jsi na třetím. Parkant. Jo, s Needlerem, jo, tak si to hodně věřil, chápu. Je, jak to... Macha grana. Oh no. Co pak? Ghost nebo? Teda Ghost Phantom někde? Jo, tam odlítá Phantom. Teď koukám, že nám zavřeli mapu. Já u Needler. Že? Ne. Stopně si za mě. Já potřebuji sundat tu turetu tam na tom Phantomovi. Yes. Jako vydrž. Já si jdu posunit minigun. A to teprve zase stane. No tak je. Až mi tady na mě spadl Grantík, co to jsme to provedli. Koukej, co mám já, píška.
Ten si so osobně sundal s fantoma. No, to je lepší. Na ně už nespáchají nežití. Nespáchávají. Ten nevím, kde se mi to stalo, jestli v Halo 5 nebo Infinite, ale přednou tady ten prcek jen utíkal a schovával se za krabicí. A mě poměrně utočil, protože se schoval. Nebo když jsi měl nahláno. Tak v menu si byl oranžovej, jsi žlutý. Jo, to byl Phantom, ne zase. Ale... Krej. Bedno. Protože na té hlavě není menší. A nebo tank. Ano, ano, ale tady jsou taky no, jako UNSC primárně tanky. Já vím, škorpik. Ano. Aj dá. Já se porozlupe sotvě. Last ten. Někdo žije jako poslední. A tady spolu, děkuji. Jsem naživu, díky. Já se jdu tady pro novou turetu. Tak. Makej. Au. Já tedy revivnu toho neschopného zase řidiče, co nás musel zabít. Tento level. No. Jedno. Ne, teď tam žije. Tady byl druhý, co mě málem přel, víš. Můžu se přehřívat ten minigun, to hrozně přehřívá, když ho odtrhneš. Poslední tři rány do miniganu. To tady ještě hodně s tím bílým armorem. Jo je. Už utíkaj, už jsem přišel s miniganem, musím, to není bylo. Už měli strach. Machá granát. Dobrý. Tady spod postem mrtvý na zem, what the fuck. Je, krabička. Tam jsou. Turn time. O, oh, najgrana. Takže jsem odletěl úplně do háje. Kaltej, já mám čas. Nemám čas. Děkuji. Ale... Revivnu tě. Revivnu jsem tě. Ne. Ne, nerevivnu. Mě budu hodit, no taky revivnu oni. Mě ten granát, víš, odpálil. Needler. Aha. To dává damage i mě, tahle zbraň. Jakým způsobem? Takhle, střelí jdu pod sebe a ono ti dá šokovou ránu. Jo, no takové tři, ano, to bych mi dává štít. Je to dobrý minigun, ale už ho nemůžu vzít. Letí ti další. No, tady ho nedostanu. Ten Phantom. To nevadí, já se bez mě pozanám, když tak, ať to tady nezabírám sám. Já nevím, kde jste. To vidíš na mapě, takový no, ten hradí. Já tě už k tomu jdu, už jsem tady. Aj, škoda, škoda. Šoková terapie. Já jsem dostal takovou ranu, že mi to zase rouka ze šůňa. Mílo toho. Dobře, kamera prostě si to asi určitě užívá. Sebe poškozuje muže, ty to ukazuje MPPka vlastního Spartana, to je strašný to. To je strašná věc. Ty to dostal opět pistolka od Benish, to je stří, takový brokovnicový ty náboje. Vidíš, dává docela bomby. Granta na ránu. Granti karava na ránu. Jo, tohle. I to ajíčko chci, no, ale prostě je drahý. Je v Battle Passu. Vypadá jak ukaz Crash Bandicoota na PlayStation. Takovej. Už jsou tady. Je to aby nějaký virusový ajíčko. Merte šokový granáty. Takže chci také červená barva, protože mám takový holokronovýho toho. Holokronový ajíčko, jako pyramidku. A kdybych měl červenou, tak je klasický holokron, že jo? Ale já mám takhle modrý. Nevím. O ne. Hrde si umřel. To nedovolím. Oj, podívej, co mám.
Where are you? Oh. To je dobrý na takový letecký mouchy, ty zbraně, co ty máš. A grantíci, a to bude granát. Bivvet, to je boss, tak no, nežijem. Ono má vždycky silný štít, ale HPčko má jako klasický, že já nemám. Tam vždycky jde jenom o to, jsem na ten štít. Já hodil jsem svůj štít. Jo, okej. Okay. To je další big, ne, to je byl ze zbraněma. Do našich. Je tam sebe, takový to. Ty druhý sebe, nežidí to, dobrý. Jseš sám. Ty spadí. Co? Ne, nejsem ještě. Ještě tam jedno šulíno. Sebe už jít nenechám. Granát je vlastně granát. Mohl, dobrý. Tak já se respawnu, zase mám poštít. Za tebou granát další. Mrcho malá, granská. Na tu tvoji plynovou masku a udusíš se, ty pracku. I v reachi tě nadávají, marňáci, že prosím tě přísče, střílej ty granatíky do hlavy a ne do zad, abychom nemuseli tady cítit ten smrad v jejich plynu. Zrovna dýchají nějaký speciální kyslík, že aby mohli dýchat. Boží. Kde to máme? Tady utíkají v zádu. Já vidím. A na zádu to je, na začátku. Tady v tom mechovitým věci. Já tady těch grantíků je zas. To Keystone Troopsy, jo, malý. Hodně malý. To je tak metr, metr a půl. Jsou mrtví. Já tady nejsou trošku mrtví. Nech je trošku líto, když je takový ty jich výkřiky, co dělají. Ale bohužel, práce je práce, rozkaz je rozkaz. Přepít. Vidíš to? Jo, ahoj, tady jsem, ahoj. Jo, ahoj. Bacha. Jsem jenom spodem. Bacha nahoře. Vnímaj. Jo, někdo tady štíty, jak se mi to povedlo. On mi hodil asi granát, že? Jinak to záhání úhlu, který já jsem... Zaháž od šokové terapie. Jasně, no ty granáty, co bylo tady mě se nalepí. Je, no, posunu to na palici. Jdeš v webovi. Umlátím, to je nejvíc osobní útok, prostě tohle. Jau. Boss. To tě žiješ? To žije. Ale krabice. Čorka. Nejlepší je, když někdo, když jsi nějakou zbraň, a ty si takhle prostě přitáhneš a... Víš? Jaký? Žádný zbraň nebude. Jsem našel z brokovnici. Když ti dosti milí před tebou utíkají a ty je stane vždycky zabiješ, víš co, prostě na A, na útočí. Boss with incoming, no tak jestli boss je bitweb, tak jako to je boss je legendární, to je hrdina, něco mě hrdina venantu. Jo, tak to nevím, co bylo. Prostě masivní exploze. Tak granát na sebe hodili. Na záda, to je slabě. Tak nějaký jich raketa má to asi, nevím. To je možný. Protože je tady jeden ten malinkatej, co nosí zbraně na sobě, víš, tak možný, že je použil. A nebo na tebe spáchla nežití, že měl dva granáty v ruce. No, měl možnost, že taky nikdy umřu a nevím, jak a pak zjistil, že mě radost zad granát.